má velmi dobrý cit pro expert. To je jeho silná známka. He's a self-contained, complete scientist. My jsme s využitím terárcové spektroskopie vyvinuli metody, které umožňují zjistit vodivost nanočástic pomocí vysokofrekvenčního elektromagnetického záření, a to bezkontaktně. This spectroscopy is a unique method to study the motion of charges in conductivity in various semiconductor materials. Dovedu si představit tu metodu využitou pro charakterizaci transportu náboje v nanotechnologiích, ale stejně tak do budoucna může přinést i informaci o transportu náboje v malých polovodičových strukturách a může tak napomoci k miniaturizaci různých zařízení. Výsledky toho výzkumu bez pochyby můžou přinést většinu účinnosti fotovoltaických článků. Čili tady vidím jako jasnou aplikaci. This work is important for developing energy conversion and energy storing technologies. It can change that we move away from the massive use of fossil fuels, what we have today, to more use of solar energy as in solar cells. Na fyzice mě fascinuje, jak rozmanité věci lze popsat poměrně jednoduchými fyzikálními zákony. A fascinuje mě také to, že ty fyzikální zákony platí všude a pro každého stejně. Dr. Nemec is a very focused scientist. He defines his research goal very carefully and he works in a focused, concentrated way towards his goals, and he does it very successfully. Jinak Nemec je primárně teoretik. Nicméně teoretik, který má cit pro experiment, díky tomu je schopen vlastně své teoretické představy, v tomto případě o průchodu elektronu excitovaným polovodičem, přetavit do návrhu realizovatelných experimentů. Tyto experimenty jeho kolegové provádí a on potom ty analýzy, ty výsledky analýzuje. Cesta do budoucnosti je klikatá, takže mám sice představu, kam bych chtěl směřovat, kam třeba s výzkumem cílím, ale vždy je to o tom, že je potřeba se umět rozhodnout, jestli má smysl v té cestě pokračovat nebo se vydat cestou jinou, zajímavější. Z toho důvodu se snažím brát věci takové, jaké jsou.